Strana 45, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Úloha A, 60 krát, které číslo rovná se 1800. No, takže, jak to tam je? Že se tohleto násobení počítá bez 0 a 0 k tomu. Takže já potřebuju 6 krát, kolik je 18. To si pomůžu, 18 děleno 6 rovná se 3. A tady máme dvě nuly a tady je jenom jedna. To by mělo být 30. 6x3, 18 a dvě nuly. Jo. Které číslo vynásobím 6, abych dostal 4200? Takže zase bez nul. Které číslo vynásobím 6, abych dostal 42? Pomůžu si. 42 děleno 6 rovná se 7. A tady musí být tyhle dvě nuly. Takže 7 x 6, 42 a 0, dvě nuly k tomu. Jo, to by šlo. 4900 děleno kterým číslem rovná se 700. Aha. Bez 0. 49 děleno kolika rovná se 7 děleno 7. Tady jsou dvě nuly, tady jsou dvě nuly, to by asi stačilo. Hele, vy si, já vás v tom teďka nechám. Vy si chvíli přerušte video a zkuste logicky uvažovat a dopočítat tohle. Poctivě, dopočítaný. Tak si ukážeme řešení. Já si zkontroluji, tak to mám dobře. Tak jak jsme uvažovali tady? 9 x 4, 36 a ty dvě nuly. Tak, tady jsme uvažovali jak? 3 děleno třemi rovná se 3 a 3 nuly. A 3 nuly tady jsou, takže stačily 3. Tady 9 x 5, 45 a 0 a k tomu, 450 děleno 5. Tady... 56 děleno 8 rovná se 7 a byly tam potřeba dvě nuly, 700. Tady zase 8 x 8 rovná se 64 a byly tam potřeba dvě nuly, takže 6400 děleno 8 rovná se 800. No a tady 27 děleno 9 rovná se 3 a žádná nula nebyla potřeba, protože tady i tady je. Bezva. Takže tohle to bylo trošku náročnější na logiku a jestli jste tohle to dali, tak už opravdu dokážete dělit a násobit čísla, která jsou zakončena nulami.